Jo, to jsem zase já, P-O-R-T-I alias Sporty, a já vás, dámy a pánové, vítám u dalšího videa. Dneska, jak jste podle názvu tohoto videa mohli poznat, to bude Nesměj se challenge, bude to meme edice. Jinak jsem velice rád a vážím si toho, že vás baví i předchozí videa tohoto typu, no a budu velice rád, když i tady zanecháte svůj palec nahoru, když tady bude 10 000 lajků, slyšíš, kámo, 10 tisíc, to je cifra, kámo, to je numerika. Každopádně já budu velice rád, když si uděláte pohodlí, dáte si něco k jídlu, něco k pití. Jinak budu velice rád za odběr a zvoneček, je to zdarma a videa tady vycházejí každý jeden den, takže to tam lupni, ať ti chodí upozornění na každý další nový video. Follow na můj Instagram mě taky velice potěší, je to zdarma, přidávám tam věci, které tady na YouTube neuvidíte. A když jsme u těch věcí zdarma, v popise videa máte odkaz na merch, který není zdarma, bohužel, já vím. Kdybyste měli zájem, čepice, mikiny, trika, je tam to strašně moc, jsou tam teďkon nový mikiny, je tam nová kolekce, je tam ještě i stará kolekce, takže si můžete vybrat, pokud máte zájem, chcete mě podpořit, udělat si radost a patřit do naší silný YouTube komunity. V popise videa máte odkaz a jdeme se na to vrhnout. Dámy a pánové, sledujte tohleto video až do konce a let's go. Já jsem si to neuvědomil, já jsem si zasmál hned na začátku videa, sorry. Já jsem si neuvědomil, že se mám nesmát, sorry. Kidi tam zakřičeli, že Minecraft stojí za prd, kamo, Minecraft je legendární hra. Co to je za vidličku? Co? Okej. Okay. Tady když jsi s partou kamarádů venku. Tohle to je přesně ten styl mýho humoru. Tohle je přesně ono. Tady se nemůžu odpustit aspoň úsměv, ty vole. Ale je tak debilní. Doufám, že mi to YouTube nesmaže za tohle. Jinak děcka, kdybyste neviděli, co to je, tak je to hřib, jo? Je to houba. Hele, Amazing Spider-Man. Nemůžu to udělat, ok? Omlouvám se. Dobrý, já se nebudu smát. Peter is blind. Humor. Mu to někdo ukrát? OK. Hello. Jo, v Americe jsou tady ty kamery furt u baráků. Hello? Kvůli poště, myslím. Give me my dishes. Hello. Tato trolí. Hello. Give me my. OK. You smell like you farted. Počkat, dámy a pánové, kluci a holky, je taková malá vsuvka, než budeme pokračovat tady v tom videu. Dnes večer od 8 hodin od 20:00 vás zvu na můj YouTube, protože budu streamovat. Ano, budu streamovat a budu streamovat s Mentem, kdy budeme testovat z brusu novej telefon Realme 8 Pro. Zahrajeme si na něm společně nějakou hru, takže se nechte překvapit. A vyzkoušíme jeho nový vychytávky, přizpůsobený potřebám hráčů. A další funkce, co stojí za to. Takže ano, ten telefon je herní, dámy a pánové. Wow. Stop, dámy a pánové, tohle jste nečekali, protože tohle to je vsuvka v vsuvce. Zapomněl jsem vám říct, že s Mentem budu ještě na kanále Hurá Mobil na livestreamu, který bude v 16:00, taky dneska 8.4. tak rozhodně doráž a to je všechno. Kdyby někdo nevěděl, tak Realme je teďkon celosvětově nejrychlejší rostoucí značka chytrých telefonů. No a jsem rád, že jsem dostal možnost si je vyzkoušet. No a to není vše, můžete se zapojit do soutěže o nové kousky Realme 8 Pro, jo, to je tady ten telefon, a Realme 8, o kterých vám více prozradíme s Mentem na livestreamu. Soutěž poběží na instagramovém profilu Realme, tady to můžeš vidět, realme.czech, kde budou 10. dubna vylosováni šťastlivci, který potom vyhrají telefon. Jo, budou dva ty lidi. Dva lidi můžou vyhrát telefon. Stačí, když dáte follow na jejich profil, dáte like na jejich soutěžící post, odkaz na něj najdete dole v popisu tohoto videa a označit tam svého kámoše. Takhle se zapojíte do soutěže o Realme 8 a Realme 8 Pro. Tak si dneska nezapomeňte nastavit budík na 20:00 nebo radši o pár minut dřív, abyste opravdu o nic nepřišli, aby vám neunikla ani sekunda streamu a
Můžete se těšit dneska tady na kanále 8.4. ve 20.00 livestream s Mentem. Budu se na vás těšit. Cyberpunk rozbitej. O, nějaká sex scéna z této hry. A borec tam měl fakt PS5-ku. Jinak ten borec, co mlátí do té klávesnice, ve skutečnosti reagoval na něco úplně jiného. Jo? Já to vím, kdybyste to čerou náhodou nevěděli, jak je to prostě jenom vystřížený z nějakého jiného videa. OK, náramky nějaký. Emma, why do you have scrunchies if you don't have any hair? Jo. To jsou guvičky do vlasů. A Borka plešatá jak Aleš Bejer, ty vole. He's just up here on the fridge being a good boy. Hafík. Koronabír. Hele, máme tady Minecraft. Are you actually kidding me? Jak to, že na něj neútočí? Aha, zaútočil. Co to je? Jo, že končí. Jo, já vím, že tohle to někdo z vás chápat prostě nebude, já vám to musím vysvětlit. Já vás do toho chci zasvětit, abyste tady nekoukali na něco, co nechápete. Prostě borec tam hrál nějakou hru, kde prostě nadal vomáčku prostě do nějakého burgeru. Prostě to byla hra, kterou jsem hrál i já, jo. A to mě už je ty vole 21. Teda 22, kam já jsem, kam je mě 22. Já normálně nevěřím tomu, že mi je 22, no já tomu nevěřím doteď. Každopádně Flash Player je plugin vlastně, který máte v počítači, používá ho prohlížeč většinou právě na takovýhle hry a on vlastně Flash Player vlastně skončil. No a právě všechny takovýhle hry už přestaly fungovat a už si je nikdy nemůžete zahrát. Já myslím, že to nějak jako pošéfili ty lidi, kteří vlastně ty stránky tady s těma hrama. Asi znáte superhry.cz nebo 1001 her, to je prostě, to jsou stránky mýho dětství tohleto. Lol, týpek vypadal jak ten Trollface. Já to znám tu reklamu. This is racist! Hey yo, wave check. Let me see what you got, come on! I've been ballin' out here. Boy, what the fuck going on in Miami, bro? Boy, she would've got in that bitch. No! Shit, that shit just disappeared! Co? On zmizel jak z GTAčka! Painting is so realistic, it looks like you could step straight into it. And you can! Nice, Minecraft memes, dámy a pánové. Can we please get our coke that we pay for? Proč se natáčej? Že mu chce dostat to, co za co zaplatil, ne asi? Jen se nedostal. A prý se má čekat na konec. You're in there talking about our gift card. You're in there talking about our gift card. Like, what's wrong with the gift card? Že jí dal nějakou jakoby gift card, jako nějakou dárkovou kartu nebo něco, nevím. Nebo jí chce on. Nechápu teď. Prachy zpátky, jo? Proč mu nechce dát prachy nebo jako tu kolu? Já to nechápu. Proč ho točí? Ona to na něj vyhodí, ona to na něj vylé. Jaký podělal, kámo? Hohoho, nice! Když je někdo nepříjemný, jak si tyhle ty věci zaslouží, pokud jste nepříjemný, když pracujete takhle v mekáči, tak bych vám dal slap, ale pokud pracujete kdekoliv, jakkoliv a jste příjemný na svoje okolí, když teda je ta možnost, když to jsou taky úplný kreténi, tak to nejde, tak vás cením, ať děláte cokoliv. Gorila na Tinderu. On čeká na volby, kámo. A chce, aby vyhrál Trump místo toho Bidena v Americe, pokud nevíte, kdo nesleduje Ameriku a prezidentský volby. Já myslím, že to sledoval úplně každý, pokud vám není 7. Jaký dance moves?
Všechno nejlepší. Ne, nechci dort. Tak to je skvělý! Tak to je... tak to je skvělý! Kámo, ona napsala, že nechce dort a prostě... prostě oni jí udělali dort, který je ve tvaru té zprávy prostě. S tím stejným textem. Ježíš, tak to je dokonalý. Oh my god, ježíš, to je super. A další kamera. iPhone. To bude nějaká blbost. To bude nějaká úplná blbost. Ne, on zabalí normální vajíčko do toho. OK. A co teď s tím? Komu to dáš? On jim to jde vrátit? Kámo, to je satan! To je satan! OK. Cool. Já bych to asi nedal jako nic takovýho. Ne. Slabota, ale jenom mám rád. Cute. But not funny. I don't haha. Tohle je hahant. I got Cyberpunk 2017. Roblox! Oh můj bože. Proč to někdo dělá, oh můj bože. To Flappy Bird, kámo! To už je úplně mrtvá hra, já jsem na to úplně zapomněl. Já už vůbec nevím, že ta hra existuje. Ona asi už neexistuje, já vím, že ji stáhl ten autor té hry. Klasika, každý člověk, kdo to hrál v té době. Shrek, to je scéna ze Shreka. Ježiši, to je top! To je top! Ježiši! Hele, někdo z vás se domluvte s celou vaší třídou a až budete mít hodinu, tak si všichni nastavte úplně tu stejnou profilovku Shreka a pošlete mi to vyfocený na Instagram, jo? Pošlete mi to normálně jako fotku, nebo to dejte na story a označte mě. Já vím, že vymýšlím kraviny, že byste to asi dělat neměli, ale whatever, kámo. Není to zločin, prostě sranda, haha. A kdo se tomu nezasměje, tak jeho problém. OK. A kočičky. Ježiši. Ono vypadalo, že je mrtvá. Dobře. Co dělal teďkon tady ten týpek? Já osobně jsem podobné věci dělal na takovým tom klasickým tobogánu, který je normálně klasický a on se točí takhle dolů. A ty jsem, kámo, normálně sedni, víš co? Já jsem si sedl na zadek a točil jsem se takhle dokola, prostě schválně. A prostě to byla sranda, jo? Byl jsem děcko. Mario! Yahoo! Huff. Jsem viděl tady to video, neviděli jsme ho už nahoru tady v té sérii. Cute kočička. Au, au, já bych asi nechtěl, aby se mi něco stalo s jazykem, to by asi nebylo úplně dobrý, protože všechno, co dělám, dělám jazykem, kámo. To nejdůležitější, co já v životě dělám a to, co já umím nejlíp, dělám jazykem. A to je hudba a dělání videí, co jste si mysleli? Uchyláci! No nic, dámy a pánové, tohle to je všechno pro tady to video. Pokud se vám líbilo, budu velice rád, když tady se necháte svůj palec nahoru. Napište mi do komentářů, co byste po případě chtěli, abych natočil za další zkusené smát, jakou edici, s čím. Budu velice rád za odběr a zvoneček, protože tady vychází videa každý jeden den. Follow na můj Instagram mě velice potěší. Rozhodně se podívej do popisu videa, kde máš odkaz úplně nahoře na merch a ten, když objednáš, budeš patřit do naší silný YouTube rodiny. Čepice, trika, batohy, mikiny, je tam toho spoustu. Běž se podívat, rozhodně se ti něco bude líbit a myslím si, že to bude ta nová kolekce, protože ta je fakt bombová. Ještě než tady to video vypnete, mám tady pro vás videa, které jsou doporučený přímo pro vás, takže pokud jste je neviděli, běžte se na ně podívat, měli by vás bavit, pokud vás bavilo tohle. No a pokud jste je už oboje viděli, nebo se na ně prostě podívat nechcete, tak se na vás i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím čus.